Call of Duty Warzone znáte asi všichni, je to dlouhodobá FPS série, která vychází každým rokem. Vždycky s nějakým napůl historickým fiktivním zasazením. Tady tenhle díl je zasazený během druhé světové války, kde se snažíte odhalovat tajný náckovský kult, který bude chtít ovládat svět i potom, co druhá světová válka skončí. Mě z nějakého důvodu ta kampaň chytla, tak jsem se rozhodl to celý zahrát. Tak si měl prostě snížit DPI na ty myši a zvyknout si, ale... Můžete mi někdo vysvětlit, kterýho a napadlo nabindovat granát na Ečko? Říkal si zvýšit obtížnost, však jsem neumřel, umřel někdo jiný. WTF? Říkal jsem, že když umřu, tak zvýším obtížnost. Ok, že ještě... I cover you from this boxcar. Remember, I don't want them to see us coming. Sorry, hoši, vypadl mi internet, pardon. Pardon, pokračujeme, No, jako... Ne! Nechoď tam! Nechoď tam, ty vole! Ty kokot. A pořád ne takový kokot jako ten, který ho napadlo nabindovat granát na Ečko. Fakt, ty vole. Tak se do prdele v tom průmyslu dohodněte, jestli use je Ečko nebo Epko. Už je to fakt mrdá tohleto. Okej. What the fuck, ty vole? Sorry! Aha. Nějaký naklánění to nevede, kotko, nebo co? To už by bylo kotko, viď? Já se omlouvám, jinak já kotka zapnu fakt jako po zombíkách ve čtyřce poprvý. Aha. 20 minut a 10krát umřel už, ale to bylo už někdo scripted. Flashback. Remember, I don't want them to see us coming. To se nepočítá. Nepočítaj se smrti, na který bych umřel, i kdybych chtěl vysokou obtížnost, chápeš? A i kdybych chtěl nejmenší, takhle. Tak teď umřu, no. Zabil mě pes. On se hraje za poláka, ne, hraje za víc li... Se pokládám, že když dám Scan and Repair, tak už to asi nebude pokračovat, co? Ne, do píči. Já jsem se chvilku chtěl zasmat na tím, jak to hejbe. Bayonet charge, ty vole. Kurva! Do prdele, já mám furt tu sensku od toho vlítání, já se fakt pochču. Kurva, já se pozeru, to není možný, já to nesnáším tady tohleto. Postřím vás všechny. Byl alert the enemy. Je to jedno! Charge! Tak nevím, jestli se 17 kg zbraní vylezla pozdě. No, tak na to. Čak posranej, ty vole. Já jsem se takhle, já jsem to vůbec nečekal u takovýhle věci. What the fuck?
Kurva! A tak jdem zkusit mulťa v kotkách. Aha, neslyším nic. What the fuck? What the fuck? Proč je ta hra nenávidí, co se děje? Haló? Tomu říkáte cutscéna? Do prdele, oni to vyhrajou. Držíme všechny body, to dojedem. Kurva! Zaberte to C-čko zpátky! Máme zpátky, máme zpátky, zpátky, všechny body, to ještě vyrovnáme. Wow, my to fakt dáme, let's go! Hej ty vole, dobrý, ale mě to bavilo celkem. Mě to docela dost bavilo, čověče. Říkám, že to má i zajímavý progression systém. To je za featurey. Battle Pass. Já vím, jak funguje Battle Pass. Počkej. Dobrý, není tu. Je tu! Kámo, ty zaplatíš AAA hru a ještě v ní máš Battle Pass, je to normální tohle? Gunsmith. Magazín. No, složíme si vlastní. Počkej. Taped grip, ammo type, já si můžu vybrat náboje, jo? Bullet penetration. Není špatná ta zbraň. Customize, aha. Si můžu vybrat... No, to je ono. Jo, počkej, já chci tohleto. Taková romlovina to je. Field upgrade, co to je? Ability, který mi dávají taktický edge. OK. Small remote control bobon tracks. A 30 vteřin. Co? To si vezmu tak ovečka. Něco jak summoner spely, ne? Co to je? Můžu mít epický hodinky na ruce, jo? Co se děje? Ty se určitě do té věže, to je jasný úplně. A little birdie told me something. Mark in hostile location. To si děláš prdá, já si dám ten intel, kognu na minimapu a zjistí, že borec je u mě. No tak po celé kampani a pár hodinách v multiplayeru na mě Call of Duty Vanguard zanechali tyto dojmy. Líbily se mi cutscény v kampani, je to takový krásný, krátký interaktivní filmeček, je to celý stylový a akční, je tam hodně scén, kde vidíte prostě ty nálety a ten obrovský počet letadel a vojáků a říkáte si wow, ty vole, to bylo drsný, ta druhá světová válka, akorát potom vám dojde, že to vlastně nemusí být ani pravda, protože poslední dobou tady tyhle historické střílečky si vezmou historii a prostě si s ní dělají co chcou, ale to předbíhám, také mě zaujal multiplayer, ale to je možná tím, že jsem zapnul Call of Duty od té doby, co jsem hrál zombíky ve čtyřce a multiplayer v kotkách je to samý, co bejval vždycky. Také se mi líbilo, že tam byl docela originální take na historickou korektnost oproti Battlefieldu, který se snažil veškeré ty hnusné věci vycenzurovat. Pomalu dělal z Německa ty hodný nepochopený, tak tady se fakt jako kotko nebálo ukázat, že ti nacisti byli rasisti, nebojí se ukázat hákové kříže a spíš než aby jako všechno cenzurovali, tak ukázali ty ošklivý strany v hodně špatným světle. Je tam i pár referencí na moderní spisovatele a symbolik, od kterých se odrážejí nenávistné skupiny teďka a hodně se mi to líbilo, že takovýmhle způsobem se snaží tu politickou korektnost podchytit úplně z jiné strany. Za to dávám velký plus. Co se týče negativ, tak ta kampaň, prosím vás, pokud to někdy budete hrát, nedělejte si to co já a nikdy tam nedávejte brutální obtížnost. Ta kampaň tomu není přizpůsobená, obzvlášť v misích, kde vlastně ani nestřílíte, jako třeba v těch letadlech a nemáte to plně pod kontrolou, protože pak vás ta hra i hned zabije, pokud
vybočíte ze skriptu. Vlastně to, že to je celé naskriptované, to vás provází celou kampaní, akorát když střílíte, tak máte trošičku větší volnost, ale to samé, hra se vás snaží obalamutit, že můžete jít kam chcete, nemůžete. Je to takzvaný on-rail shooter, akorát tady ty koleje ani nevidíte a když z nich vybočíte, tak vás hra instantně zabije. Vždycky to může působit, že vás někdo zabil, zastřelil, ale je to vždycky jenom tím, že jste vybočili až moc mimo mapu. Neudělali jste přesně to, co po vás hra chce. Já si myslím, že kampaň Kotka by se měla úplně odtrhnout od té hry a měla by být prodávaná jako samostatná příběhová hra, kde je to prostě interaktivní filmeček a úplně se vykašlat na nějaký střílení, protože střílet do nacistů nebyla ani jedna z předností, které se mi na té hře líbily. No a taky se mi nelíbilo ohledně multiplayeru, že zaplatíte za hru 1600 a potom ještě po vás hra chce předplacený Battle Pass a platit extra skiny. Tady tenhle formát je strašně skvělej u Fortniteu a všichni se tím inspirujou, akorát trošičku zapomínají, že Fortnite je free-to-play hra a tady tyhle věci má vůči tomu, aby to nějakým způsobem fanoušci financovali. Není to kvůli tomu, aby Activision vytahoval další prachy z lidí, který i tak platí za to samý každý rok ten samej velký obnos peněz. No a když už jsme u toho, pokud jste fanoušek stříleček a druhý světový a Call of Duty a prostě máte rádi tady ty akční ty, tak samozřejmě bych to doporučil kvůli multiplayeru, pokud si chcete jenom zahrát kampaň, tak bych vám to asi úplně nedoporučil, spíš až to bude v nějaký akci. Není tam nic, co by vám vyloženě uteklo a byl byste pranýřován za to, že jste si to nezažil. Uzdenec trejda startaru z castu a vytrigruje vás, když Japonci mají převážně německé zbraně a Němci mají převážně japonské zbraně. A v roce 1942 tam mají zbraň, co by byla vyrobena v roce 1944, tak radši se na to ani nekoukejte. A pokud jste něco mezi, tak zase bych spíš počkal na tu slevičku. Tohle byly moje první dojmy, já moc děkuji Activisionu za klíč a ještě vám děkuji za zhlédnutí videa. Mějte se krásně a uvidím se s váma zase u dalších prvních dojmů. Ahoj!